Ahoj děti, podíváme se na stranu 16, je nadepsána prostorová geometrie. Podíváme se na cvičení 1, přečteme si zadání. Rozhodněte, který z následujících nákresů odpovídá pohledu na stavbu krychlí zepředu. Takže zepředu je to z této strany. Vy, pokud máte nějaké krychličky, tak si stavbu postavte a bude se vám pracovat lépe. No a my to musíme nějakým způsobem odvodit tady z tohohle toho nákresu. Tak se na to podíváme. Díváme se zepředu, sledují první řadu a tam jsou všechny tři. Takže tady. Tady jsou tři, tady jsou tři, tady jsou tři, tady ne. Takže tady, no, tady by tahle ta druhá řada, tady ta prostřední spadla. Tak, druhá řada. Aha, tak tady jsou zleva jenom dvě, zleva dvě. Takže tady jsou zprava, tak tahle to znázornění to nebude. A tady zleva a tady zleva. Tak a tady, zleva ve třetí řadě je pouze tady. Takže to tady není, to je uprostřed, takže označíme D. Podíváme se, jestli je to správně. Výborně, tak to byl první příklad, no a tenhle ten druhý, ten druhý nechám na vás, na chvíli si přerušte video a nezapomeňte, že se máte dívat na tu stavbičku ze předu. Tak přerušte video a vyberte který nákres je správný. Máte vybráno, tak jak jste uvažovali? Dolní řada všechny tři. Takže to už tady to neplatí, tady to neplatí. A jsou tady jenom dvě řady a zleva dvě. Takže tady jsou tři řady. Mělo by to být éčko. Je to tak? Výborně. No a kdo jste měl postavenou stavbu, tak jste to měl možná ještě rychleji. Takže jsme si procvičili pohled na stavbu z krychlí zepředu.